video o lyžování. Na lyžování jsem se moc těšil, takže já jsem rád. Vypadá to, že nám i docela vyšlo počasí a já se už moc těším. Takže let's go! Ty mogu ten stěhovat? Ahoj lidi, já vás vítám u mýho druhého dlouhého videa, tentokrát na lyžování. Tohle je moje první sjezdovka za tuhle zimu a užijte si video. Už vám sem hodím záběry z jiné sjezdovky, protože tady není moc nic vidět, protože se mi sklopila kamera, takže je to tady přesně teď. Takže jedem! Takže za prvé, pro ty, která jezdí lesíky mimo sjezdovku a tak teďka podle těch sjezdovek vede tolik tras, že já si nemohl vybírat, je tam toho spoustu, takže tohle hodně cením, hodnotím 8,5 z 10. Za druhé je úprava sjezdovek. Sjezdovky tam byly upraveny až do té doby, co jsme odešli pod tím sněhem. Mi přišlo, že je takový led, ale nikdy jsem tam nejel čistě po ledu. Takže sjezdovkám dávám 9 z 10. Takže za třetí to je počasí. Počasí tam budete mít asi každý jiný, ale na to šatce to vypadalo tak pěkně, že bude slunečno. A najednou vyjedem na kopec a tady taková mlha. Počítal bych s tím, že nahoře bude mnohem větší zima. Takže počasí dávám asi 5 z 10. Takže tohle bude k dnešnímu videu všechno. Snažil jsem se to nejvíc shrnout do co nejmenšího kousku a myslím, že se mi povedlo. Takže čus!